Dámy a pánové, mi ctí a potěšením, že naším prvním hostem je velká dáma českého herectví, paní Nina Divíšková. Paní Nina Divíšková, já jsem měl tu čest a štěstí, že jsem s ní v určitém období, kdy si taky mohli jaksi spolu působit v divadle. Dobrý večer, paní Nino, já vás srdečně vítám. Dobrý večer. Já teda musím říct, já jsem teď četl pár článků, teda byly to i rozhovory s panem Janem Kačerem, vaším manželem, a on tam zmiňuje, co vlastně vy jste, ještě to jsem si vlastně nikdy neuvědomil, co vlastně vy jste všechno ještě jaksi zvládla kromě toho herectví. A musím vám říct, že jak mám k vám obrovskou úctu jako herečce, která je velmi osobita, tak jsem úplně byl ohromený, když jsem se dočetl, že vy jste vlastně byla ten iniciátor, že jste začali stavět dům kdysi, že jo? Napřed jsem byla iniciátor, že jsem si ho vzala. Tak to tak bývá. S ním tři děti, odešla jsem s ním do Ostravy. To tak bývá. A pak do Prahy. No dobře, ale třeba ten dům, to jste skutečně iniciovala vy, nebo vy jste byla jaksi ten motor těchto těch rozhodnutí? On nebyl doma. Jo, takhle. No, možná nebyl doma, že jste neměli dům, tak proto jste stavila dům, aby měl kam přijít, ne? On byl vyhnancem v Ostravě. Ano, to já pamatuju, no. Řadu let, že jo? 11. 11 let. No ale na druhou stranu, vy máte obrovskou rodinu. Ano. Myslím, že 9 vnoučat, nebo? A jedno pravnouče. Jedno pravnouče. Ano. A přitom vy, na rozdíl bych řekl od jaksi moderních trendů, které jsou dneska, se té rodině nějak nevyhýbáte, nebo nezříkáte se toho modelu tradiční rodiny, že jo? Dneska se často mluví, nebo ty mladší herečky říkají... No mluv o sobě, o výměně manželek. Já nedělám výměnu manželek. Všichni to vědí. Já dělal výměnu manželek, ještě než na to přišla nova. Ale... Takže ty jsi to vymyslel. No, já vymyslel. Tak si prosím o výměnu manželek. Dvě reality show jsem dělal první, tady do dneška nedoceněné. Ale já myslím osobní výměnu manželek. No, já jakou jinou? Ten pořad. No, jakou jinou? No, dobře, ale já dělám věci vždycky autenticky. No, když jsem si všimla. No, ne, ale na druhou stranu dneska je trend, že říkají herečky, že děti až později, nebo vůbec ne, několik jaksi ambiciozních žen vám řekne, že děti ne, že to je brzda. Tak co si o tom tak myslíte vy s 9 vnoučatama? Byla to brzda umělecká pro vás? Ne. Nebyla. Byla to radost. Radost. A obohacení, protože ty děti jsou totální herci od malička a od nich se člověk učí. No a na druhou stranu, ale vy pořád hrajete plno rolí, to je taky obdivuhodný, jak v televizi, tak v divadle. Aha. A dá se říct, já mám dokonce pocit, že posledních 20 let máte těch příležitostí ještě daleko víc než předtím, což asi souvisí s tím, že komunisti vás moc nemilovali. No to mě a já je taky ne. Vy je taky ne. Vy jste dokonce Husákovi poslala telegram sem někde četl. Ano. Jo, co jste mu psala? Že nesouhlasím s jeho zvolením prezidentem a tajemníkem KSČ. Jste mu poslala telegram? Ano. A jakou byste napsala? Na Jindřišský, na poště, jsem říkala těm slečnám, co tam seděli za těma okýnkama a pořád psali všechny takhle už úplně mechanicky unavený, jak všichni pracující gratulujou, jak jsou šťastní, že se to stalo. A jsem říkala, prosím vás, můžete mě dát ten blanket? A teď jsem tam napsala, naprosto nesouhlasím se zvolením soudruha Gustava Husáka a spojení těch dvou funkcí. A teďka oni, jak už byli tak unavení, tak jsem viděl, jak ta tuška se najednou, teď se vrátili na ten... Jo, na ten začátek. Že se jim to snad jenom zdá. Já jsem nevěděla adresu, kam to mám poslat. Jak jsem šla tam do telefonní budky, nalistovala jsem ústřední výbor strany, vrátila jsem se, prosím vás, kolik jsem dlužná, oni řekli 14,90, já jsem zaplatila 14,90 a odešla jsem jako dáma. Ano. Jenom mě bylo líto, že tam nemůžu být tak trošku po tom, jak si to ukazujou, ten telegram malá muška, ale šla jsem zase zkoušet do činoheráku. No tak vy jste v činoheráku působila kolik let? 35. 35 let, no. Řadu slavných rolí. Na druhou stranu, vy jste odešla z činoherního klubu, to asi nebylo pro vás to radostný, že jo? Ne.
Ale na druhou stranu si myslím, že jak si vaší herecké kariéře to teda neublížilo. Prospělo. Nebo myslíte, že to je dobře? Protože někdy herec ani nechce odejít, je tak zžitej s tím prostředím, že považuje ji za domov. Ale třeba na vašem případě by si člověk mohl říct, že naopak je otázka, jestli nemá včas odejít, aby mohl ještě růst. Ale ono to bylo jinak, to jsem vůbec netušila, co se stane potom. Co bude, no to chápu. No. Tak jsem to odnesla velmi těžce a do dneška jsem nešla ani tou ulicí. Psychicky já jsem brečela, nespala, pila jenom vodu a prostě hubla jsem a začala jsem zkoušet premiéru Mládí, kterou přeložil Cimický, slavný náš psychiatr. A tak jsem mu volala a on říkal, pane doktore, já teď zkouším váš překlad do Řeznický a já se nesmím zhroutit. A on říká, jak mi to popište, paní Nino. A já jsem říkala, no, nespím, nejím, pořád brečím a piju jenom vodu. A on říká, co si myslíte, že jste mě to popsala? A já jsem říkal, co? A on říká, no to je typický nervový zhroucení. Já jsem říkal, horší už to nebude. A on říká, no horší už to být nemůže. No tak to vydržím. Jo, jste si řekla. Ano. Ale řekněte mě, paní Nino, třeba já znám spoustu nepoměrně mladší hereček, kteří mají ohromný problémy, třeba i se mají učit do těch seriálů a tak dále. Jak to děláte vy? Máte nějakou metodu na to? Třeba ty texty, akordy, když ještě máte večer představení a tak dále? Tak se to učím v noci, no. Jak v noci? No tak přijete z představení. Ano, sednu si, odtrhaný s výrazňovačem, ano. A teď si to teda vyznačíte? Ano. A v noci na memorujete. To koukám, pak se probudím, znovu na to koukám a ráno to jdu točit. A tam si to ještě trošku... No je, ale dobře, říkám, a i já mám zkušenost, že koukám, ráno koukám nic. No jo, tak přijď na Slivenec, já tě to naučím. No ne, ale tak... to učit spolu. Ne, tak to je věc dispozice taky, ne? Tak ne. Měla jste někdy problémy s textem nebo takovýhle? Asi no, ne. Trošku se to člověk učí pomalej teďka. No. Ano. To určitě. Ale druhá věc je, vy jste někde zmíněna, to jsem si říkal, že je svatá pravda, že herec vlastně umře na nervy. Ano. Že jo. Že si vlastně zničí nervy. No, dítě. No, ty si je taky zničíš. Ano, taky, já vím. Já mám pocit, že už taky. No, já vím, ne každý si je zničí. A či myslíte, tak je to tím, že je člověk před publikem? Ne, těch rolí je tolik a z čeho ty role se dělají? Z tvých nervů. Premiéra, veřejná generálka, ano. Tvoje nervy. Svatá pravda. Převlek rychlej, ano, který nervy. Člověk říká, hraje se 10. repríza a ještě si přitom zapálím cigaretu, protože prostě ty nervy tak pracují kolem těch premiér, že potom se to uklidní. No to já taky vždycky říkám, že kdyby člověk pracoval v kanceláři, kde denně má stoh papírů, který má předat z jedné strany stolu na druhé, tak co by se nervoval? A no, má nepoměrně jaksi klidnější život. Já mám nejstarší dceru soudkyni a ta má tolika papíru, furt jim nadávají, že neřeší dosti rychle ty spisy. A ona říká, mami, bere si to domů, po nocích to zpracovává. Ona říká, já už víc pracovat nemůžu. Takže to se musím zastat takových... A snažíte se jí kouknout třeba na kauzu nějakou nebo tak? Ne, nechám si to od ní vyprávět. Ona dělá rozvody. Ona dělá rozvody? Děti, no. Ona dělá občana. To já nepotřebuju. Já doufám, já si dělám sám. No. Své pomoci. Já doufám, že už to nebudeš potřebovat. No já to dělám své pomoci. No a jak to děláš? Nechceš jí poradit? Já vás seznámím. No, nejlepší prevence je se nebrat. Tím odpadá rozvod. No to je pravda. Druhá věc je, papíry to neudržej. Udržej to lidi, že jo? Čili on ten rozvod, i ten sňatek už nemají takový význam, jako mývali. A třetí věc je, rozvod mýval ještě smysl majetkovej, že se dělili ty almary a tak. A dneska oni mají předmanželský smlouvy, že už to mají rozdělený ještě, než se rozejdou. No tak to já ti neporadím. Ne, že dneska se to já změnilo. Já jsem to tak neměla. A taky jste měla někdy krizi, ne, neříkejte. No, paní, krizi bylo. Byly krize ve vztazích. Krize jsou od toho, aby se překonávali. No a tak poraďte teda, co jako. Třeba no. Když partnerka je třeba herečka, má krizi s partnerem, který taky je trošku od profesí. Tak co byste jí poradila třeba? Aby počkala. Pochopení hlavně, ne? Počkala chvilku, tolerance. Tolerance. A smysl pro humor. To nevím přesně, jak se to dá uplatnit. Jako... Že se tomu zasměješ, když no já, jo, ale se ona, práskneš se... dveřma. Já prásknu dveřma a ozve se.
No to by mě mohlo rozproudit ještě víc. Že bych se vrátil, co se směješ? Ale ty krávo. No, ne, to ne. Je vidět, že máte teda zkušenosti, ale na druhou stranu... No ne, ale víte, myslím si, že v tom je kus něčeho velikýho. Jako od té ženy, když to umí. Myslím si, že ženská má větší dispozici než chlap. Pletu se? K čemu? K tomu udržet vztah. No, když má děti, tak tím tuplem samozřejmě. No, tak ty děti jsou samozřejmě to nejdůležitější v tom vztahu, ale žena i psychicky si myslím je líp disponovaná než muž. Muž má takový, znáte to. Ano. On je pudově, jako za to nemůže, tak on dělá, na co je tady na světě od přírody, že jo? Ano. Občas ho to napadne, že měl splnit to zadání a vyběhne se rozmnožit a pak si to uvědomí a už je pozdě, že jo? No tak dobře, tak... Stane se to. Stane se a tam je třeba to pochopení, kde ano. Jsi byl, úsměv. Ano. Velkorys, a jde to? Ano. Ano. No a teď vy máte tak obrovskou rodinu, to tam jsou všichni jak hrdličky, ty děti všichni? Všechny. Opravdu? No, si nehrajou nějaký mistrovský kousek na vás. Všechny jsou naprosto dokonalí ve svých vztazích. Jo. Obětaví milující manželky, milující matky. No počkejte, to vy máte dcery, že jo? Ano. Čili vy máte největší množství nafasovaných jako zeťáků. Ano. No a taky dobrý, jo, všichni. Bezvadný. Bezvadný. Ano. Tak a čím se to projevuje, že jsou bezvadní? No jsou pracovití, tolerantní, milujou tu svou ženskou, milujou ty děti. Prosím vás, to je jak ze svatých obrázků. Ale je to tak. Je to tak? A nebo jste tak velkorysá? Ne, oni takový jsou. Jo, od no, přírody. To vám přeju a gratuluju, protože to je štěstí i od těch dětí. No, ale to mě našli... musíš podat ruku. No ne, opravdu, blahopřeju. To gratuluju. A dokonce i ty dcery musely být v tom teda zdatný, že? Protože dneska najít takovýho zeťáka, pojďte na mě, taky mohli přitáhnout tohle. To bych jim nepřála. No nepřála, ale velkoryse byste to přešla s humorem, ne? No tak by tě museli trochu předělat. Předělat. No. A to se u vás v rodině dělá? Ne, to se nemuselo u nás. Ne, nemuselo, nebylo potřeba. Oni byli všichni předělaný dost. Jo, myslíte, že se mnou by se muselo trošku no, pracovat? Trošku malinko bych pracovala. A jaký byste na to volila prostředky jako? Někdy třeba i pár facet. Čili... A najednou jsme u domácího násilí. To byly řeči a hlavně pochopení, velkoryso. To víš, že bych ti nedala do držky. No nevím. Kdybys mi to vrátil. Nevrátil, jo, ale ne. Možná bych o tom udělal nějakou písemnou zprávu. Vy jste někde říkala, že vás váš pan otec vychovával jako syna. No, protože chtěl, byl to velký sportovec, aha. Závodník automobilový, letecký, majitel autoškoly, potápěč první československý a měla jsem o 2 roky starší sestřičku, aha. No a narodila jsem se zase já. Zase holčička. Tak a jak se to projevovalo? Dlouho mě nepomenovali. Jako čekali, jak se to vyvrbí? Možná to bude kluk, ještě počkej. Tajemství mého jména. Tak moje sestra Tamara mi říkala Nuna. A pořád mě nepokřtili nijak. No a potom babička už říkala, no tak ale už nějak pokřtěte. No tak, aby to nemuseli moc měnit, tak to U změnili na I. Aha. A po válce táta říkal, to jsem byl mazaný. Obě holky mají ruský jména. No, Tamara, to... Nina. Byla jste i váš pan manžel Jan Kačer, byli jste vždycky vlastně politicky jaksi angažovaný v tom smyslu, že s komunistama jste si nezadali. A jak se tak dneska díváte na politiku? Tady, když jsem říkal, že to je vlastně folklor, teď co tu máme, ten karneval, tak no, jak se tak na to koukáte? Jsem od Pavla Tým, mimochodem našeho kamaráda herce, chytrej taky, tak jsem četla takový ten dojedek v Lidových novinách, on říkal, že... Ať, že už byly 3 defenestrace a teďka by měla být 4. To by byla ale třeba 2denní. No a trošku zvětší vejšky, z paneláku. Zvětší vejška je hodně co házet. Prvního možná patra. Tam vzít dopravník nějaký, aby to no, ubejval. Jasně.
No ale tak jak se tak na to koukáte, tak na druhou stranu jsme šťastní, že komunismus skončil, že jo, pak přišly takový pěkný roky, myslím ty nejlepší zatím, ty 90. No, no teď se nám to jsme to nějak zvrtali. Zvrtali, že jo. No ale tak co si tak potom si to zlepší? No, musí se to opravit. Musí se to opravit. Znovu cinkat těma klíčema. Myslíte až takhle? Aha. Jo. No. A štve vás to, nebo jste taková ta dáma, co to umí pustit jaksi? Na mě to děsně. Jo? Mm-hmm. Leze vám to jaksi do soukromí? Ne, do soukromí ne, ale šíleně mě to, můžu říct to zprostý slovo? Můžete, naopak mě tady šíleně vítáme. Šíleně mě to sere. A já vás chápu. Nina Divíšková! Tady je pěkný. Děkujeme.